Čepik s Martinem. Ne, asi já jsem to tak moc chtěl říct. Ne. A ty vždycky něco řekneš a Jukky, ježiš, to je kokot. Ty jsi mrde. Já ty jsou nevím, ale... Nebudu kovanou klasit do piči. Musíte dát damage, už se můžeme fightit, no mé. Dejte na mě, už uvidíte. Kam ani ho nevidím, to je v píči. Já jdu prostě hodit nejdy na ty týpky. Tak počkej, vedl to. Tak na nás, kamo. Jo, jdem teďka. Tak mu dejdem, jo, mě taky. 25. Hej, jenom jestli tomu sruč máme. Od nějakých open scrimek. To je jedno, to je jedno, stačí. Máme damage. Cracked. No dobrý, to seru. A máme mega moc damage, nice. Já jsem dal 80 dobílík ještě. Nice. Tak už jen nepíkujte už. Však ne. Už ani nepříli, ať nám počkej, 90 na zůstal. Já nejdu. Pojďte. Já nemám nejdy, nebo splitněte. Já mám 6. Oni utíkají, ale. Oni utíkají. Můžeme pořád dvajit tomu fighti. Tak pojďte sem do keře. Nejdem. Ne, pojďte na mé. Někam víc doprostřed. Jdeme? Počkej, já jsem dostal snipka, no. Já se healu. A ne skudmání, ale. Oh, mám volný slot, když tak. Hej, můžete mě splitnout nejdy, mám volný slot. Hej, no. Hello. Prostě se nefajtí, nebo já nevím, tak se svíže. A tak swinguj. Já se dotěžím dřevo. Já swinguje před náma, než určitě. Swinguje. Já se dotěžím dřevo. A mě někdo snipl nějaký buzerant. Já jsem měl 150, tak to... A jo, no tak to mám chuť mo... Kamo, Yuki, ne, nefokusnem jednoho, on by byl dead jako. Hej, tady, ty se sem... Ne, to je jejich sklad, sed na to, Ale za 7 sekund se fajtí, vole. No lidi, to hazi ty tady jde. Tady, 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 tři, dva, jedna, teď. Vůbec nemí dát nejde. Snipe, to co dělá s tou snipou? Už hodíte solera, hodíte to pod nohy. Už je? Ne, musíme pušnout pod nohy, jakoby. Mě se dnes na hodu. Pojďte. Jdem, rampušujte. Má high. Já bych se. No to je strašně moc. Mám jít k tobě miny? Ty dám o 60 ještě. Mám si high? Potřebuji, mi boxuje. Kamo? Jde? Mě tam vlze, ty trafíš. Bacha, raketa. Co dělám jít? Aha, sorry. Ne, já jsem to dělal svého, dobrý. 91 dole. Nevím. Tady je dole. Další nejde, beru mi se snipy. Nedodělám jít dole. Byla to elita ženská? Nevím, jo asi jo. Mám šest nejdu. Mám 4 flopry, v zóně ti můžu dát. Ne, on si vzal svou fišku, pohodě. No já jsem mu dát flopry, to je jedno. Dám ti aj tak flopra, jedno. To je za mnou taky nic. Na ně. Nebyl ještě za náma, tady tři? Já mám taky všichni. Já jsem musel snipe bez dát. My jsou insane tady všichni. Hej, mám je, nevy, nejdujem ty pod náma? Ne. Potřebuji bigá snipe. Nemám. Mám. Atro ke mně, atro, na. Asi. Vedle tebe, tady. Je tam totální hol, to je biga někdo, prosím? Nemám biga, nemám. Ale to mi někdo třeba z toho metalu, já jsem už si nechám set. Na. A my nebudeme mít zónu, hej, musíme... 40 zvíjí, kámo. Musíme pak zpravit. Jo, to je dosah se někámo. Jako, ale chápeš, to je... Bude to na vodě, že jo, chápeš, je to na vodě. No jasně, jo. A už tam 39 lidí, kako je takhle. Koho, co? 30, krat! Hoď tam nejde.
Za 120 taktikálkou. Hej, Atro, pojď vodou. Plavou. Nestavte, pojďte fakt to. Pojďte opět tady. Můžem, jo, můžem. Za mnou. Já si nás budu chtět dochodat. Vidí nás. Tady nejde, to je hluboký, nemůžeš stavět, to je hluboký, tady nemůžeš stavět. Musíš se potopit a začít stavět. Kámo, kdo mi tam postavil? Rampuši, všichni. No hej, máme to osm, ne? 33? Blok! Nice. Pěkně. Počítám rakety, posejte, já mám harponu. Je u mě na close. Je to ničím harponou. Kámo, on je tam dole. 60 laser, jeden má 5 HP. Hej, já potřebuji cokoliv, já mám dva volný sloty v podstatě. Dejte mi minička. Tak je pojďte rychle fightit. Flopry, kámo. Můžete jo, já beru něco, cokoliv. Ještě jeden, kamo. Kámo, já jsem dead. Jsem dostala svak. Já potřebuji nějaký healy, kámo. Mám miniška. To je jedno, v zóně. Jo. Nestav do výšky. Oni mají na tom high augy, kámo. Dobrý, nestav do výšky. Nice. Míčku. 116 jde tady. Já ti můžu dát, když tak. Já taky. Já nemám hlapka. Pojď. Ujuky ho. Ne. Už mi dostal takový hold. Kamu já mám matra, můžu expandit nějak. Mám 700 matra. Nahoru. Pojďte tady, obejít, tady, free, obejít, ne mini, pojď tady. Obejít, mini, pojď sem. To jedno. Musíš ty už pojď tam, já to nemohu. Jo, dobrý. Pojď tak nám, nice tohle. Nemám hard motor. Na, víc nemám, nic, mám jenom dřevo už. Jak ti nám klidně mini, na? Kryu zára, zavírám zára. Vůbec nic nemáte kam taky. A teď musíme hodit někoho, kámo. Aha, jenom mám matro. Gigi, já jsem spadl, kámo.
Kde, kámo? Čím, kde jsem, chápeš? Stavíš se tam. Já je zkusím jak ze spodu, já nemůžu, kámo. To bylo trošku moc. Ne! To bylo, no. Dám nedole, půjdu to GG, mamo! Let's go. Kámo, já mám teď ze skillu. Hi YouTube, you scored my seek. Dejte subík.